A velebností já jsem tady velebností, jo, na mě můžete koukat. Kamera. Decháme. Akce. Otevřte, velebnosti, ve zvodničkou z Mlejně, opravdu straší. No, jaký? Jo, že ona by spíš měla sednutit na konec schodu a dívat se jakože dovnitř, jo? Ona se nedívá tak jako, že nevykupuje. Jo, to je to. Tady se. Tohle znám jedině. No, to tak, paní... Tam obě se hlavně. Vykoňte se. Takhle asi, jo. Ne, musíte mě vidět. Vidíte Zdenka, koukejte se. No, tak se pořádně vykloňte. No jo, tak to bych musel. No. No, to je dobrý, já si křížku jebám. Já už tam hlavu nebudu se těma hlavu jako chýbl. Jako krakonoš, takže se zkoumej. Jděte za tím propilník, jo. Jde to tady na věky, no. Bušte. Hodně u dveří, tak, jsme. Nechodit. Kamera. Dýchat. Akce. Otevřte, velebnosti. Tak já jsem v prčici. Zdenko, pana. A to do prčice, to. Já jsem ty zvoničkou z Mlejna. Tiše, prosím vás, tak. Otevřte velebností. Teta, decháme furt. Můžem? Kamera. Kamera. Akce. Otevřte, velebnosti, ve zvoničkou z Mlejně, opravdu straší. Tři falešný pohledy, no, ale jako doufám, že se to nepřečte, no. Takže dobrý, jo. Ten bych chtěl konec teda. Nebo to bychom mohli udělat tady taky ty dveře, viď? Můžeme udělat tady dveře, A no. prosím na Cecilku tam, na kelíšku. No, a teďka je idea, že v té chodbě se svítí, nebo... Že No, neměla by tam být. pod mě. Budete vypadat jako upírka na filmu. Když pijete krev. Já! Prvňák mám takhle nahoru. Není odlitek, no, to nemůžeme. Jo, by to být asi takhle, jo. Mařenko. Hned, nebo chvilku koukat. Ne hned, vy víte, kdo to je. Jo, dobře, já už. To je hned takhle. Mařenko. Tak, klid. Akce! Mařenko. Ježiš, mi bolí všechno, jo. Takhle. A pak padnout, jo. By to strašně rychle vypadá ze záběru. Akce. Perfektní, teď to bylo výborný. Pojďte, teta. To vám pomůžeme. Co volové? Jsou komediáci. Já se na to... Jen to řekněte. Směju. Dám se radši k Němcům.